Já jsem víno pil, muzice platil, když jsem šel do nebe, Petr mě vrátil. Krásné jarní počasí a především vynikající vína z Mikulovské oblasti přilákali počátkem měsíce května do Dolních Dunajovic a Březí 1700 návštěvníků, kteří měli zájem navštívit zdejší otevřené sklepy. Dnešní víkend pořádáme vlastně každoroční přehlídku otevřených sklepů. Je to už vlastně šestý ročník letošní a je to vlastně putování po sklepích v obcích Dolní Dunajovice a Březí. Původcem celkové té myšlenky je náš kolega vinař Jindra Kadrnka, který přišel s myšlenkou sdružit vinaře z obcí Březí a Dolní Dunajovice. A vlastně na základě toho jsme založili vinařský spolek s názvem Dunajovské kopce a snažíme se propagovat Riesling Vlašský a vlastně agroturistiku a vinařství tady u nás v obou těch obcích. Kolik vinařů se akce účastní? Tak letos se účastní akce 16 vinařů, z toho 14 je členů sdružení a 2 jsou hosté akce. Pár let docela roste povědomí o vinařské kultuře. Pozorujete třeba, že lidi mají více znalostí, více vínu rozumí, více o něj zajímají? Určitě díky tady tomu putování po těch sklepích, to, že rádi navštěvují ty vinařství a ty vinaře, tak se samozřejmě i oni zdokonalují v degustování vína a ve vnímání toho vína samozřejmě. Teďka samozřejmě je zájem o suší vína, protože tím, že právě se lidé zajímají o tyto věci, tak se propíjí k těm suším vínům, ale i samozřejmě věci netradiční, zajímavá, takže různá kivé, růžová vína, bariková vína a tak dále. Putování po místních sklepech je samozřejmě především záležitostí vinařskou. Nicméně pořadatelé pro hosty připravili také bohaté občerstvení, ať už v podobě chutných sýrů či grilovaných dobrot, a také pestrý doprovodný program. Spolek Dunajovské kopce sdružuje 14 vinařů z Dolních Dunajovic a Březí, kteří propagují místní víno a agroturistiku. My jsme s naší kamerou několik z nich navštívili a nyní vám je představujeme. Jsme rodinné vinařství, hospodáříme na 2,5 hektary vinohradu a věnujeme se výrobě lahvových vín, hlavně přiblastkových. Jaká vína tady dneska nabízíte? Nabízíme vína bílá, růžová a červené, většina je s přívlastkem, výběry z hrozny. O jaké je největší zájem? No tak samozřejmě největší zájem je o vína s vyšším zbytkovým cukrem, a to o rulanské, šedé a pálava. Jmenuji se Jiří Zámečník, to je moje vinařství, hospodařím zhruba na 6 hektarech vinic. Jak dlouho se vinaření věnujete? Vinaření dá se říct, že od školy jsem tam nastoupil v roce 89, absolvoval jsem 93, takže vlastně od té doby jsem v oboru. Kdo nebo co vás k tomu přivedl? Víceméně náhoda, ale samozřejmě i v rodině jsme nějakou vinici měli, pocházím z Mikulova, takže v Mikulově jsme měli pod Svatým kopečkem vinici, tam jsem se pohyboval od mládí. Na jaká vína se specializujete? No, tak specializujeme se zhruba, nebo hlavně na tradiční odrůdy, jako je Riesling Vlašský, Veltlínské zelené, typické pro tu naši oblast, no a samozřejmě zkoušíme i nějaké méně známé, nebo teďka vlastně odolné odrůdy, jako je Solaris. Na jaká vína se vinařství Volařík specializuje? Tak specializujeme se zejména na Rieslingy Vlašské, máme vlastně od této odrůdy 8 tratí, tady kolem vlastně Mikulovska, pak je to Riesling Rýnský, Veltlínské zelené a samozřejmě všemi milovaná pálava. Jaká vína tu nabízíte dneska? Od každého něco. Máme tady 2 druhy Rieslingu Vlašského, máme Veltlínské zelené pálavu, takový trošku méně známější Solaris, Frankovku Rosé a Merlito. A o jaká vína je největší zájem? Divili byste se, ale většinou jsou to teda Merlita, že sladké naperlené víno a pak samozřejmě klasika Riesling Vlašský. Nedaleko Dolních Dunajovic se nachází obec Březí.
Ve zdejších malebních uličkách se mohli návštěvníci nejen schladit a občerstvit, ale také si poslechnout místní ženský sbor. Jak na luce kvítí, tolik lásky mám, než vyjdu červánky, už vyhledám. Naše vinařství sídlí v Březiu Mikulova. Víno vyrábíme už přes 20 let. A zaměřujeme se spíše na tradiční bílé odrůdy v tomto regionu, jako je Riesling Valašský, Rolandské bílé, výjimečně i na červené, Vavřinec, Dornfelder. A jinak víno vlastně děláme, jak jsem říkal, 20 let a snažíme se dělat vína přívlastková a vína vlastně tradičním způsobem. O jaká vína je tady dneska největší zájem? Podle toho, co vidím láhve, tak myslím, že lidem chutná hodně Hibernal, chutná odrůda Kerner a možná Merlot Rosečko, Frizante. My jsme takové malé rodinné vinařství, zaměřujeme se na vína, které jsou přímo odsud z Březí u Mikulova, tady z té mikulovské vinařské oblasti. Máme viniční tratě na Liščím vrchu a na Ořechové hoře a zaměřujeme se na vína, které jsou tradiční tady pro tu naši oblast, takže Rieslingy Vlašské, Rieslingy Rivinské, Rulandské bílé, Miller, Veltlín. Samozřejmě v sortimentu máme i nové odrody, moderní, Chardonnay, Rulandské šedé, Pálavu tam máme, letos budeme mít panenské sklizně i na Solaris a Johanniter. Do budoucna chceme rozšiřovat pořád jenom ty tradiční odrudy, tak aby jsme je měli právě z obou těch tratí, i z Liščího vrchu, i z Ořechové hory. Naše vinařství bylo založeno v roce 1998, to byl rok, kdy jsem začal já sám vyrábět víno, takže příští rok budeme mít kulaté 20. narozeniny. Takže určitě připravíme spoustu novinek pro naše zákazníky a pro naše hosty. A hlavně, co je teda u nás nejdůležitější, tak pořádáme degustace přímo ve sklepě, tady u nás, jo? Takže na tohle se zaměřujeme. Každým dalším ročníkem se pořadatelé snaží vyladit akci tak, aby byla pro návštěvníky co nejpříjemnější. Každoročně například korigují počet účastníků kvůli omezeným kapacitám sklepů. Nově také letos připravili kyvadlovou dopravu z okolních obcí. Proto se zajisté můžeme těšit na to, co nabídnou další ročníky. Víno bílé, víno naše červené. Víno bílé, víno bílé, víno naše. Víno bílé, víno naše červené.